Takže já zdravím, mé jméno je Dalo a já vás vítám u nového videa. Dneska si zahrajeme mapu Granny v Minecraftu a jsem tady společně s Feroxem. Čau. No a my se rovno tady na to můžeme vrhnout. Ferox, jdeme na to? No, bojím se, ale můžem. Tyjo, tak počkej, musíme skočit tady do toho portálu, tak na tři, jo? Raz. Jo, jo. Dva, tři, teď, hop. Feroxy, jsi tu? Jsem tady. Tyjo, my jsme každý jinde. Tyjo, to bude asi, to je asi nějaký závod, musíme to tady nějak, tu seš. Tak pojď tu, hele, asi tu musíme jít. Jdi první, víš co, jdi první. Ne, já, ještě já se bojím. A já se taky bojím. Ah! Viděl jsi tam? Viděl. Dobrá, ale to se jako... Ah! Kámo, další tyjo. Cripple. Creeper teda. Jo. Ups. Kudy máme jít, kámo? Tady asi. Jo, tu. Tak. Co to je? Tady asi krev na zemi. Co to je? Neslyším nic. Ty neslyšíš to I see you? A tak? Ne. Kámo, já nevím, kudy mám jít prostě. To běhají ti creepři. Já bych to měl slyšet, ale nevím proč, ne, to neslyším. No to nevadí, pojď za mnou, hodně. Ty kámo, já jsem úplně... Ty vole! Taky jsi viděl to, co já? Jo. Nějakou... Ty vole, co to znova? Kámo, co to je? To je na něco šlapeš asi. Jo, a! Ty vole. Na krev. Musíš přeskočit asi. Ne, musíš tudy, hele, pojď tady. Hele, pojď za mnou. Jo, už jdu. A tu. Ty jo. Mám sekirku. Co to? Kam, kde tu jsme? Jseš tu? Jo. Jsem tady. Tak počkej, já si dám, aha, to je defisultinová. Ty vole, to je ta granika. Tak jo, musíme dát start, takové, jo, tak raz. A počkej, mám sekirku, jsem dostal někde. Tak si mi zvednu. Tak ji vyhoď. Neskovám. Dobře, tak jo. Start? Musíš klidně na to tlačit. No, ne? Já. Tak. Takže. Je tady se týká nějaké možnosti. Na jako si dáme obtížnost? Tak se na to nejlehčí, ne? Jo, takže easy. No lidičky, my si dáme asi easy, protože se bojíme. Ano, přesně tak. A počkej. A co tady? Granny, slower granny, ne? No, může asi pomoci. Jo. Dobré, a teďka Dark Mod, jo nebo ne? Ne, jsi normální. Tak jo, jdeme na to. Oh, ty jo, kde to smíkám. Musím se dostat odsud a máme na to pouze 5 dní. Ty jo. Oh, kámo. Pojdeme. To byl nějaký papír, přešti si ho, na. Počkej, první. Ty jo, co tady? Leave this house, map, dobré, jdeme. Pojď kámo, jdeme. Čekaj, půjdeme tu se podívat, ne? Ty vole, já vůbec nemám tušení, kde ta granny je. Co je tu? Nic. Ale musíme se někde schovat, když nás uvidí. Samozřejmě, musíme utíkat. Ty kámo, jdi tam dolů. Já se bojím. Já snad ne, že? Tyjo, tady jsme na tom, v koupelně. Kde seš, já se bojím. Tu jsem. Tak běž dolů. Kam ona tam je. Tak se pojď schovat. Dobré. Tam? Rychle utíkáme. Co to je, leather tunic. Chceš to? Au, já jsem se propadl. Au, kamo. Ne, ona jde po mě, kámo. Ono to jde po mě. Help. Já jsem jich cítnul. Jak to? Ten druhý. Hej, ale já vidím ten druhý. Aha, jo, já taky. Ale zabilo mě to nějak. Pojď, kámo. Poinstantně. Musíme zdrhnout odsaď. O, já mám taky sekirku. Pojď, rychle jdeme tady. Ale bacha, tady se to propadá. Jo, hej, opatrně. Tady to pojď tady projít asi. Jo, kámo. Ty jo, spolu no, hop dolů. Ty vole.
Kam to nemůžu jít, já to nemůžu jít. Nemusíš držet shift, pojď sem rychle, dělej, pojď sem. Já už jdu, jsem tady. Ty jo, tak jdi, jdeme, ne? Tam, tam, do těch dveří. No běž první, já se bojím. Ty vole, ona je tady. Prd. Mě zavři z mě. Ne, pomoc! Tak, ne, tak oba naraz, nebo jak? Co jako no, tak počkej, já klepu, ty mluvíš, jo? Ty vole. A to fakt je tam, že jo, je tam. Tak proběhneme to úplně rychle. Ty vole. Kámo, to je hnus, ale tohle mapem. Dobrý, co? Jdem. 3, 2, 1. A, ne, má mě. A, ne, lidičky, já jsem umřel. Kámo, den třetí. Tak to nevím, jestli dáme. Ty jo. Pojďme, jdeme na to. Fakt musíme si věřit. Již opatrný. Tak. Jo, to je pas tohleto. Aha. Ona asi nás uvidí, když tam půjdem. Ne, pomož mi. Pomož. Dobré. Se můžu hýbat nějak. A to musíš rozbít to na ty zemi. Jo, rozbít to, dělej, pojď, jdeme a jdeme tady nahoru. Co je tu? Ne, tu jsme byli, kámo, tu jsme byli. Já jdu za tebou. Takhle opatrně. Semka asi, že jo. Hele, tady se dá nějak jít. Kámo, hele. Já jsem tady spadnul, já jsem sem kašel dolů. Jež ty jsi zase tam na tom místě, ale jež ty jsi mačo, tam už... Kámo, já si to nemůžu vylíst. Já mám mapu, já jsem dostal mapu, chceš mapu? Není třeba, pojď raději se mnou, hele. Jdi první. Je tam? Ne, není. Co jsem? Jdi. Tady je něco na zemi, počkej. Kámo, to je kuchyň, hele, kuchyň. Ona je tady, ona je tady. Ne, tak utíkej před ní, hlavně tě nesmí chytit. Ne, kámo, ona jde po mě, ta svině dura. Já jsem utekl. A ne, ona jde furt po mě, kámo, help, kde jsi? Já jsem tady nahoře. I'm coming. Ona je tam dole, to je dobré, že to aspoň víme. A je teďka v kuchyni, takže... Pojď, víš, jde? Musíme se dostat do sklepa. No. Jenom je dolů po schodech, já půjdu hnedka za to tady. Teďka jo. Doleva. A teďka tady. Tady. Jsem. Jo, pojď se mnou. Ježiši. To tam je, nebo co je? Ne. Takže tady proskoumáváme rychle. To jsou nervy. No, tam nic není. Podívej, hele, tady můžeme jít, tady. Běž. Fuha. Tu nic, tu asi ne. Kam pomoct? Jo, z nevím, kde jsme, pojď. Jdeme. Chceš tu mapu, já mám mapu. Ne, mi to jedno. Jdi nahoru, pojď, jdi nahoru. Já mám chodit první, já se jo. Bojím, ale. Jdi. Tak jsi normální. Tady dostanu infarkt ještě. To se hra, tlačítko. Ah! Kámo, co to? Ty máš nějakou dýni na sobě. Fakt? A jo. Co tady, co? Já se musíme jít zpátky. Asi jo. Jo, vím, co to je, to jsou šípy. Když najdeme luk, tak ji můžeme střelit. Pojdeme. Jdi první, pojď, jdi. No, už jdu. Já, podívej. Tady musíme. Blast, jo. Baterka, máme baterku a knížka. I failed. Co to je za knížku? A prošel bych to semka. Tohle je můj 5. den v tomto domě. Ona mi chytila všude, kde jsem šel. Jsem trochu zraněný a moje tělo mě bolí. Jediná věc, předtím než jsem se probudil v tomto house, byla, že jsem řídil auto a rozbilo se. A jo, šel jsem ven, podívat se, co je za problém, když někdo mě trefil do hlavy. No, tak počkej, to je nějaká knížka, my se to nechci už zbytek překládat. A necháme si dopadit. A dívej, tady máš cestu ven, podívej. Pozor, se. Za tebou! Hej, jsi normální. Hej, ty jsi strašný creepo. To je říta, pojď. Tady asi jdeme ven. Jo, tady je studna.
které... Už tak to zavři, ne, aspoň. Kámo, co to je? What? Kámo, grany, grany, grany! Kámo, na to fakt je. Viděl jsi taky? Viděl, viděl. Dobře, nemám vidiny, jsem v pohodě. Je tak. Kámo, mám za týba, kámo na to. Tam tam zase je. Na tom zase je kámo. Ah! Dobře. A patrně, projdem to tu, ok? Ano. No, jak ale? Kámo, kde to jsem? Help, pojď sem. Já nevím, ne, a to nemůžu jít. Tam nejde projít prostě. Jak to? Musíš dát tohle, teď musíš vzít a otevřít to. Jo, ok, ok. No. Kde to, kde seš ty? Já tě nevidím. Počkej, mi to nikde nedalo. Au, kámo. What the heck? Jo, dobrá, jsem tu. Co to mám? Proč mám ten slowness? Aj kámo, aj karamba. Na jak dlouho mám? Sakra. Kámo, co musím tady vykávat? Já chodím normálně třeba. Já ne. A tady zatím je něco schovanýho. Ty jo. Jo, já vím, my potřebujeme najít nějakou páčku. Počkej, počkej. Co? Batery. Jo, batery. Tady, máme jednu a teďka musíme najít tu druhou. Oh, ježiš, já to rozbil, kámo. Byl to jak dropnutý, no. Dobré, utíkáme odsaď, pojď. Sam už to dá pryč ten efekt pitomej. Ne, kámo, já mám furt tento efekt. Já to nechápu. Kámo, na tom furt je. Ah, pomoc, pomoc! Utíkej, utíkej. Počkej, my se tam musíme dostat. To je na 100%. A tady, když to na ten pro vás, tak ona přijde. To vidíš tady na té zemi. Já tak počkej, rozbijem to. To svině, tam stojí za rohem. Doplní. Ne! Ty jsi svině. Já jsem zabil, já jsem zabil. A má se tady spavnout nová. Fakt jo. Kámo, den 4, a víš co, aspoň nemám ten pitomý slowness, tak musíme se zase dostat tam, kde jsme byli předtím. Tady i nemůžeme zabít. No počkej, počkej, už jdu. Kam se sem? Tu má asi ještě jsme do sklepa. Do sklepa. Pak semka. Jo no, jo no, jo. A tady jsme to prošli. Mi to nejde, jo jo, jde mi to projít. Tak. A jsme venku. Jo, dobře, takže... Tam je asi jak rany. Nestoupi na tom, vlastně tam objeví. Jo, hej. Hej, no. A jak si zpátky se... Děci. Aha, podívej, já to přeskočím, jo. To počkej, když to rozbiješ třeba. Je, yeah, sorry, sorry. Okay. Ona by se možná měla objevit. Tak zabijem ji ještě jednou, zkusíme to. Ne! Kámo, já jsem zase umřel. Kámo, poslední den. To mě zajímá, co se stane pak, pokud to ani teďka neuděláme. Teď víš, co musíme jít někdy, kde jsme ještě nebyli. Pojďme se podívat tak nahoru. Ale Ferox, vidíš, tam se dá určitě nějak dostat. My potřebujeme najít kladivo, aby jsme se dostali tam, si myslím. Víš co, já jsem ještě neprozkoumával tady tu kuchyně, no tady to třeba bude. Hele, let's play in the house, mám nějaký gogwheel. A hele, to je ta granny, tudy se jde ten ven, tady se jde ven, jak tam přijde granny, vidíš, to je ono. Jdem ven? Ne, kámo, ne. Kode, kode. Kámo, mám nějaký kode. Máš nějaký kód, tak to je asi nějaký dveře. Jo, kámo. A co je tu? Cutting Pierce. Jo, já už vím teďka. Pojď rychle za mnou. Už jdu.
musíme, pojď, pojď, pojď. Teďka tady nahoru musíme se rychle dostat, pojď, pojď, pojď. A teď se to dá rozbít. Jak to, že se to nedá rozbít, kámo? Au, co to bylo? Jo, má, je to dobré. Tu nic není? A tu jsou dveře. Jo, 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 tady je nějaký, tady je klíč. A počkej, otevři mě. A jak, prosím tě? Jak jsi se otevřel? Co, já tam za tebou nemůžu jít? Ne, sakra. Ty jsi asi v nějakém vězení. Kámo, dobré. Bo ne, nejseš, nejseš. Pohoda. Ne! Aha, jo, dobré. Dobré, tak musíme jít jinde. Mám nějaký kód. A nevím, co s ním. Pojď, skoč tam dolů. Skoč tam. Mám tam skočit? Jo, jo. Tak ty jsi za kamarád. Jo, jo, mám nějaký... Skrédrajver. Co je to skré... Jo, tak pojď rychle za mnou, pojď rychle za mnou, pojď rychle za mnou. Už jdu, už jdu, se tam bude muset rozbít, já už vím. Hele, tady a teďka budeme muset jít tu. A ty musíš jít tam s tím krumpáčem a otevřít to, rozbít to. Tak no. A vem to ten klíč. Máš ho? A pojď zpátky. Mám, je to playhouse-ký. Co to je? Jak jsem je to nějaký klíč? Jo, pojď ven, tady pojď. A teďka vím kde, teďka musím jít zpátky tudy. A skočit tam dolů, hele, pojď. A teď rychle to hledaj pryč nějak. Tady nějak. A rozbít? Jo, jo. A teď ještě toho nějak rozbít. Rozbít to. Tak, jdeme, pojď. Jdem. A jak? Tam se asi nedá jít. No nic, ale tak my jsme asi vyhráli tím pádem. Tady je tam granit dole. Ty svíňo. A to jedno, my jsme vyhráli. Hej, jej, vidím tam, he? Vidíš to taky? Volhek. Já taky vidím. Volhek, kámo. He, ona se na mě dívá. Hoď mi krumpáč, hoď mi krumpáč. Krumpáč, ne. Já říkal jsem krumpáč. Čak, krumpáč jsem ti hodil, co jsem ti asi hodil? Nějaký... tenhle. Aha. Já mi vidím, potom... No... Ne. Utíkej, kámo, utíkej. Ne. Zabila. Ach jo, tak se respawní. Peníze do GTA 5. Oh, tak jo, kamo, ona mějte umřela. Se krásně a čau čau. Čau. Ok, lidička, to by bylo pro dnešní video všechno. A pokud se vám tady tohoto video tak společně s Ferroxem líbilo, tak tady zanechte na tomto videu aspoň 500 lajků. A nezapomeňte se zase podívat na Ferroxu Facebook a zakoupit si u něho peníze do GTA 5. Tak jo, mějte se krásně a čau čau. Čau.